Ondra Vlček je známý především díky tomu, že jen málo kdo dokáže klesnout ještě níž než on, jen proto, aby získal nějaká zhlédnutí na sociálních sítích. A i když to chvíli vypadalo, že zmizel ze scény, tak je po několika měsících zpět s tvorbou horší než kdykoliv předtím. Našel jsem přítelkyni v popelnici, je jeho poslední bizární kousek, který poukazuje na jeho neexistující zábrany. Hlavní myšlenka videa je očividně nahraná, i když jeho herecké výkony jsou na bodu mrazu a jeho improvizace nedává smysl. Toto video samo o sobě překračuje hranice. Proto pokud tě zajímá, co všechno je na jeho rozhodnutích a videích špatně, tak o tom mám video na YouTube s podrobnějším infem.